To, že jsem přitáhl domů bagel s kompletní výbavou z Antarktidy, posloužilo k tomu, že jsem si řekl, že než to všechno doma uklidím, tak ještě provedu test naší domácí rodinné lásky tím, že natočím video o mé kompletní výbavě. Pak už aspoň bude klid a teda to, že to točíme a manželka dokonce teďka sedí za kamerou, znamená, že bychom i tuhle tu zkoušku mohli zvládnout všichni společně. Proč to dělám? Dělám to proto, že se mě často lidi ptají nebo ptáte, s čím chodím, jak se oblíknout do zimy, jak fungovat v zimě, základní pravidla, základní poučky, když chci vyrazit do zimy, co si mám oblíknout, jak se mám chovat, jak mám fungovat. Tohleto video by mělo víceméně tyhle ty otázky pokrývat. Já se to pokusím nějak strukturovat i tematicky podle kapitol, aby se v tom dalo přeskakovat, protože typuju, že to bude mít klidně i hodinu, než vůbec tady jenom vyjmenuju ty věci, které tady mám nachystané. Jak jsem řekl, je to točeno po návratu domů, tím pádem jsem vyzbrojen instrukcemi a pokyny. Mám vám říct, a rád vám v tuto chvíli říkám, dámy a pánové, že mám dvě hostkyně, které budou tímto videem se mnou provázet. Je to Lucie Horká. Ahoj. Tak, a já si do toho pustím. Holky s některýma z těch věcí mají zkušenosti. S Luckou už jsem několikrát spal venku i pod širákem. Evička spala pod širákem sama. Jezdíme společně na výlety, byli jsme za polárním kruhem, byli jsme na Lofotech, takže možná k tomu budou mít i zajímavé poznámky. Uvidíme, kam nás to všechny posune. I ve Švédsku. I ve Švédsku jsme byli. I o tom, že byli ve Vltavě na Vánoce. Jo, to je pravda, holky obě dvě se mnou byly ve Vltavě 25. prosince. Já jsem tam spíš jenom byla po kolena a Evička až po krk. Nevička pokrát jsi byla po pás. Tebe jsem, když moc nechtěla, tak šla se se totiž zaučila tam. Tak jdeme na to, ať se někam posuneme. První kapitola bude vůbec, jak se obléknout, co mít na sobě. Začnu od prádla. Trenýrky, dobrý je, že jsou velký, klíčový je, že jsou vlněné. Bacha na bavlnu, když se člověk spotí v tříslech, na zadku, kdekoliv, prostě když se spotí, bavlna bude studit. Vlna hřeje i mokrá, takže na polární cestu určitě doporučuji vlněné prádlo. První vrstva. V Antarktidě jsem měl dva sety podvlíkaček. Děkuji. Lucinko, prosím, mě podeš tohle. Tuhletu mikinu, kterou navrhoval pro firmu Devolt norský polárník Borge Ousland, jsem si zařadil do výpisu věcí, do kterých se dá zamilovat, ke kterým se získat citový vztah, i když to je věc, z několika důvodů. Kapuce, která je všitá už do první vrstvy, kterou máte na sobě. Skvělá věc, tím pádem víte, že máte opravdu celé tělo krytý. Navíc je to dělané tak, že tady jsou otvory, já nevím, jestli je vidíte. Toto se dá přetáhnout i přes ústa a máte vlastně už hnedka okamžitě na první vrstvě krytej i obličej, krytý dýchací cesty. Kapsa, klokan, která je na břiše, která má takovéhle převleky nebo překryty. Když si do toho dáte baterky na věci, které, nebo baterky k věcem, které potřebujete, aby byly neustále v teple, aby se nevybíjely, tak to zase máte to na první vrstvě, máte to přímo na břiše a díky těm překladům se vám to nevysype, i když prostě spíte ve spacáku. Ano, prosím. Tady k tomu jsou kalhoty. Ten druhý set, Evičko, prosím tě, tady toto, kdyby dal dozadu taky, ten je taky prostě první vrstva, jenom tuším, že tamhle to je řada Adventure, tohle to je nějaká řada jiná. Obecně samozřejmě podvlíkačky na dva kusy, první vrstva. Ještě důležitá věc, já jsem ambasadorem značek Devolt Bergans, takže prosím vás, drtivá většina mé výbavy je od těchto značek, bude tam i pár věcí, které jsou od někoho jiného, není důvod, abych tajil, pokud nějaká jiná firma něco vychytala. Můžete si to cedit, jak chcete, klidně si řekněte, že prostě vy máte jinou oblíbenou firmu. Vůbec nic proti tomu nemám, vůbec nic vám nenutím. Je to jenom čistě o tom, abyste si případně poslechli, jakým způsobem funguje prostě logika toho polárního oblíkání. Takže mám trenky, mám na sobě první vrstvu, potřebuji si obléknout něco na nohy. A tady mám někde ještě jedny ponožky, takový modrý, jo. Vidíte. Ne, tak, jo, super, to je ono, děkuju. Jsme to tady všechno naházeli. No tak je toho spousta, že jo. Podrž mě, prosím mě, tyhle, ne, tyhle ty mě, prosím mě, podrž. Ponožky, obecně, veškerá logika oblékání v poláru je taková, že si člověk ty věci na sebe vrství. Radši víc vrstev tenšího oblečení, než jednu super tlustou vrstvu. Jednak proto, že tím můžu líp kontrolovat množství toho, co mám na sobě oblečené a tím pádem jak v teple se cítím nebo jak v chladu se cítím. Druhá věc, i vzduchové vrstvy mezi jednotlivými vrstvami oblečení fungují tak, že člověka zahřívají. Takže když máte víc vrstev, když máte jednu trojnásobnou vrstvu, je vám chladněji, než když máte tři vrstvy třetinové tloušťky. Proto ponožky.
První vrstva tenčí ponožky, které jdou prostě přímo na nohu. To jsou ponožky, které by hlavně měly odvádět veškerou vlhkost od nohy pryč, pokud už se stane, že se spotíte. Ale vůbec celou dobu v pobytu v polárních oblastech ta snaha je být v komfortním pocitu chladu. Komfortní pocit chladu. Já vím, že pro některé lidi to je protimluv, ale toto je ideální stav, v jakém by se mělo nacházet vaše tělo, když se pohybujete polárním krajem. Mělo by to být tak, že se vůbec nespotíte, ale vlastně spojení toho, jak jste oblečení a toho, jak moc se hýbete, tedy kolik tepla vytváříte svým pohybem, to by dohromady mělo udělat to, že vám bude akorát, že vám bude lehce chladno, abyste se nepotili. Takže první vrstva ponožky. Děkuji pěkně. Je to všechno vyprané, jo, abyste věděli to jako... Není, že bych s tím přijel z Antarktidy a teď to tady... Úplně bezpečný, jo. A teď bych to tady nějakým způsobem testoval. Bezpečný. Druhá vrstva. Tyhle ty ponožky obecně, já mám hodně rád vlnu, preferuju vlnu. Tyhle ty ponožky mají výhodu, že jsou šité, už tkané, nebo já nevím, jak se to vyrábí, tak, že jsou tvarované i podle tvaru nohy. To znamená, že to natáhnete na nohu a vám to na té noze krásně sedí. Jenom to znamená, že jsou označené pravá a levá. Je důležité to nepopléct a vím, co říkám, nemyslím tím, že by člověk byl kretén, ale když jste v mrazu, mrznou vám nohy a vy si máte oblíknout ponožky, tak spěcháte a pokud je nemáte dopředu rozstříděné správně, tak najednou v téhleté situaci začít přebírat ponožky jednu po druhé, abyste si správně dali pravou a levou. Na to je takový anglický výraz, který používali kamarádi ze Spojených států, které jsem tam potkal, to je pain in the ass, prosím. Dej to prosím tě dozadu, děkuji. Takže mám ponožky, mám první vrstvu na sobě oblečenou a jdu si oblíkat už overall. Vlastně druhá vrstva v základním klasickém nastavení, tak jak fungují, tak já vám to zase takhle každé dám, děkuji, je takové, že už druhá vrstva je to, co má být jakoby vnější vrstva. Jo, ten základ je opravdu prádlo, overall. Takže tohle to jsou polárnické kalhoty, vůbec tenhle ten overall je speciálně designovaný a vytvořený pro pobyt v polárních podmínkách, pro pochod v polárních podmínkách. Na kolenou jsou výstuhy z takového materiálu podobného, jako je karimatka, takže já si kdykoliv můžu kleknout na sníh, na led a vím, že třeba prvních 5 minut mě prostě nebudou zápst nohy, nebudou mě studit kolena. Ano, Lucinka ukazuje, že tam je skutečně uvedený můj partner Bergans. Apropo, Bergans i Devold jsou Norové a tak je mám rád, protože tam je ten příběh těch norských dobyvatelů. Konkrétně třeba rodina Devoldů opravdu šila už oblečení i pro Amundsena a Nansena. Takže jako se mi to líbí, že když mám na sobě tyhle ty věci, takže mají ten příběh až těch 100 let zpátky, 110 let zpátky v případě třeba Jižního pólu. Další věc, kterou si hlídejte, když se budete vybírat kalhoty do polárních oblastí. Patrně, když půjdete dnes na jeden den, tak budete muset čas od času zajít na záchod. Chcete, aby to proběhlo rychle a bez komplikací. Nechcete si sundávat prostě kšandy, celý kalhoty a teď řešit, kde a jak provedete svoji potřebu. Ideální je, když to má na boku zip, takže já vlastně vím, že si můžu tady takhle rozepnout, odklopím jenom prostě horní část kalhot a mohu konat svoji biologickou potřebu. My chlapi, když jdeme na malou, tak máme operaci snadnou, holky, i když jdete čůrat, tak prostě se toho spouští víc. Věnujte péči tomu, abyste si vybrali kalhoty. Klidně si s nima zajděte normálně do kabinky a vyzkoušejte si, prostě, jak si to budete rozepínat. Zase, představte si minus 20 stupňů, ruce máte v rukavicích, říkáte si, teď se mám ještě vyslíknout, tak tomu chci, aby to proběhlo rychle a nechcete strávit 10 minut tím, že budete hledat zip a vymýšlet, jak ho správně uvolnit. Ne, to by měla být akce, která funguje rychle. Ale nezapomeňte si vzít hlavně teplé. No, to je pravda. Protože kdybyste si vzali nějaké, které budou studené, tak to tam asi už umrznete. To jo, ale vlastně k tomu musím dodat jednu věc, že u tady téhleté vrstvy, tahleta vrstva je vlastně poměrně tenká a není to tak, že by to bylo něčím jako polstrované, jo? Není v tom žádný flís vevnitř. To klíčové, co já potom chci, je, aby to brzdilo vítr a aby tam fungoval postup membránou, že vlastně ode mě pryč odchází moje vlhkost a dovnitř se nedostane ani vlhkost, když bude sněžit, fučet, když bude pršet, to se taky může stát, a že mě to dostatečně ochrání.
Tady ta kožešina. Lidi se mě často ptají, proč mám na tom kožešinu a proč prostě takováhle ozdoba. Není to ozdoba. Staří polárníci věděli, proč mají celé oblečení z kožešiny. Ve chvíli, kdy jdete a třeba vám čouhá jenom špička nosu z oblečení, nebo tadyhle tyhle ty části tváří jsou často náchylné a mohli by začít omrzat, tak než abyste museli přerušit cestu a začít to celé řešit, tak vlastně já, když si vezmu tadyhle to, jenom se to na chvilku přiložím, klasicky na můj kokos, který mě namrzá, tak to prostě ta kožešina okamžitě zahřívá. A někdy prostě minuta, kdy si to podržíte na té studené části těla, znamená, že máte před sebou dalších 15 minut, než vám to znovu začne omrzat a vy prostě můžete bez problémů fungovat. Klasicky pozor na rozhraní mezi brýlema, pokud máte i jako velký lyžařský brýle, a tváří, případně maskou, kterou máte přes pusu. Tady vzniká teplotní most, tady se rozpouští ten sníh a tady se úplně snadno dělají omrzliny. Já jsem si je pořídil na severním pólu a mám tady takový dva prostě jako tmavý fleky. To je jeden z důvodů, proč vlastně nosím takhle ty fousy. Takže tohleto oblečení, děkuji. Zase důležitý, potřebujete, abyste si tomu, aby to šlo pod zadek, aby to šlo pod zadkem utáhnout na gumu. Je dobrý, aby to mělo nějaký kapsy, snadno dostupné kapsy s širokými zipy. Pracujete s tím v rukavicích. Když si to znovu budete zkoušet, vždycky si řekněte, teď jsem v obchodě, je tu teplo, já budu v minus 20, 25, v 35, bude fučet vítr, bude sněžit, nebudu mít čas ani náladu, ani možnost to nějak řešit. Takže si klidně v tom obchodě nasaďte velkou rukavici, zkoušejte to v rukavici. Ha, najednou to nejde a je tam zip, do kterého nejde ani strčit nějaký tkalon, který by vám prodloužil, abyste to prostě mohli chytit pohodlně v rukavicích, tak je to vyautovaný. Vyřaďte to a zkoušejte jiný kus. Tak, mám na sobě první vrstvu, mám na sobě dvě vrstvy ponožek, mám na sobě overall a pokud je mi chladno a pokud fučí, můžu udělat to, že si na to obléknu lehkou péřovku. Tohle to je další kus oblečení, do kterého jsem se na místě zamiloval. Tohle to je péřovka, kterou jsem tam nosil v podstatě pořád. Je naprosto dokonalá. Najděte si, abyste takovou péřovku měli taky. To znamená, já vím, že když si narychlo obléknu takhle jenom na tričko, takže třeba klidně 10-15 minut jsem schopen, pokud se u toho hýbu, tak jsem schopen fungovat klidně v minus 15, minus 20 stupních. Potom vím, že je dostatečně jako řídká, dostatečně málo teplá na to, aby když si ji dám jako vrstvu na sebe, jako několikátou, takže pořád dýchá, pořád funguje, nezačnu se v ní přehřívat. Navíc to peří prostě funguje tak, že dýchá, že funguje, kdo nosíte peřovky a znáte peří, tak prostě víte, co se s tím nese. Klíčová věc, připomínám to, já jsem letos poprvé v životě viděl propocenou peřovku. Nebyla moje, měli jeden chlapík, který s náma putoval, nevěřil bych, že je to možné. Pokud si propotíte peřovku, nebo zkrátka z vám navlhne péřovka, přichází ke slovu jediná vada, kterou má peří jako materiál, a to je to, že ta vlhkost se vám může dostat do těch jemných chloupků, do toho jemného peří a už se jí nemusíte zbavit. I když budete v suchém prostředí, jako je třeba v Grónsku nebo jako je třeba v Antarktidě, tak se vám může stát, že už tam ta vlhkost bude na furt a samozřejmě peří ve chvíli, kdy je navlhlé. Navíc ve chvíli, kdy tam ta vlhkost může začít mrznout a vytvářet krystalky, tak ztrácí izolační schopnost. A prostě super drahý špičkový péřák, super drahá špičková péřová bunda, ve chvíli, kdy je navlhlá, ve chvíli, kdy se v ní tvoří prostě sněhové krystalky, tak ztrácí svoje izolační vlastnosti, navíc je těžká. Takže v tu chvíli máte kus oblečení, které je na prd a navíc je těžký a byl drahej, takže ho nechcete vyhodit a taháte ho celou cestu sebou. Navíc nechcete znečišťovat to prostředí. Takže říkám, do téhle té bundy jsem se zamiloval, je vynikající, je tam dokonalý pro mě poměr, prostě množství peří, velikost toho oděvu, teplota, kterou tohleto garantuje a je dobrý tady téhle té peřovce věnovat energii a čas, abyste si našli tu, která pro vás je naprosto ideální. Prosím, děkuji. Funguje to zase tak, že vy pochodujete, cítíte, že vám je kosa, že se nezahřejete ani tím pohybem, což poznáte třeba tak po 20 minutách pochodu. Jo, bacha. Často klasická chyba všech začátečníků je, že se oblíknou strašně moc teple, vyrazí, udělá se jim strašný vedro, řeknou si, ale tak to já ještě vydržím, šlapou dál, spotí se a řeknou si, no nic, já už se potím, tak si něco vyslíknu, sundají si jednu vrstvu, ale už jsou spocení, takže ten vlhký pot je začíná ochlazovat, obzvlášť pokud na sobě nemají vlněné oblečení, kde ta vlna, jak jsem říkal, hřeje, i když je mokrá, ale v tu chvíli ten člověk řekne, no jo, mně bylo horko, sundal jsem si vrstvu, ale najednou mě je strašná kosa, tak já se musím oblíknout. Znovu se oblíkne, ale tím, že už prochladl, tím, že už se ochladil, tím, že má na sobě studený pot, tak se nezahřeje. Popadne ho panika a říká si, tyjo, to je hrozný, musím si ještě něco oblíknout. Oblíkne si velikou péřovku, ke které se potom dostaneme a zase se začne potit. A to kolečko se opakuje a tomu člověku, který jede v tomhletom zamotaným kruhu, tak je vždycky kosa. Ten se prostě nezahřeje. Takže naopak.
doporučuji vyrazit tak, abyste cítili chlad. Normálně vám bude chladno. Nebude to příjemný, řeknete si, kurý, tohle není dobrý. Fajn, to je ten okamžik, kdy musíte vyrazit. Dáte se do pohybu, během 5-10 minut začne vaše tělo produkovat teplotu, vy se zahřejete a řeknete si fajn, teď je to komfortní, nebo si řeknete ne, potřebuji si něco přioblékout. Takováhle bunda, jakou jsem tady ukazoval před chvilkou, to je přesně ono, tu si vytáhnete ze saní, během chviličky máte na sobě, zapnete a pokračujete dál. Ve chvíli, kdy zjistíte, že to je moc, a rozepnete si zip. Je to pořád moc, zase během chviličky sundáváte, ale pracujete s jednou jedinou vrstvou. Nerozepínáte si overall, nešaháte si do prádla, neměníte oblečení, které by bylo pod overallem. Potřebujete, aby všechno bylo dostupné, aby se s tím fungovalo rychle a pokud možno jednoduše. Pokud je den, který je vyloženě ledovej, mrazivej, cítíte dramatickou změnu oproti včerejšku, že dneska opravdu zle fučí, prudce se ochladilo, tak je tady mikina, kterou si dám pod overall. Byla by to vrstva navíc, kterou bych si oblékal pod overallem, ale znovu opakuju, musíte si být jistí, že je opravdu taková zima, protože není příjemný, abyste byli venku a řekli si, musím si sundat overall, pak třeba musím si ještě sundat kšandy, abych si sundal mikinu. Ne, vždycky se snažíte, abyste měli možnost minimálně s jednou vrstvou pracovat velmi rychle, velmi operativně a velmi jednoduše. Mikina, samozřejmě, že ji člověk má sebou, samozřejmě, že ji potřebuje, ale potřeba, aby taky přemýšlel o tom, kdy si ji nasadí a kdy ji použije. Co jsem pak sebou měl dál? Lucinko, tohle mi prosím tě podrž. Ano. Děkuji pěkně. Vlastně, jak jsem říkal, že přidáváte vrstvy, chcete mít oblečení takové, aby v případě, že přijde opravdu krutý mráz, abyste věděli, že jste schopni si obléknout vlastně úplně všechno, co máte sebou. A na druhou stranu, abyste věděli, že když je vám nějak komfortně, takže jste schopni poměrně přesně ladit, jak moc hřeje oblečení, které máte na sobě. To znamená, já se snažím multiplikovat vrstvy. Když fučí, potřebuji si hlídat nohy. Bacha, tady na stehnách máme mnohem méně teplotních receptorů než na jiných částích těla. Možná jste si toho někdy všimli, třeba když jste šli ze zimy v sauně zpátky do tepla, nebo když jste někdy byli v nějakým prostě putování na horách, že jste si šáhli na stehna, byli jste překvapení, jak moc ty stehna máte studený a přitom vám nepřipadlo, že by vám byla zima. Bacha, na stehnech je méně teplotních receptorů. Klasická jako nemoc nebo úraz, který se stává polárníkům a vyloženě v Antarktidě, když putují dlouho v ostrém větru, ve studeném počasí, začnou se jim tvořit pod oblečením omrzliny na stehnech. A ty omrzliny dokážou být škaredý, dokážou být zlý, dokážou se otvírat, leze dolů kůže, otvírá se maso, nesmírně bolestivý, nesmírně komplikovaný, nesmírně složitě se to hojí. Takže ve chvíli, kdy jsem jel do Antarktidy, tak jsem věděl, že si musím jako rozumem, ne pocitem, ale rozumem hlídat nohy. Takže když jsme šli v protivětru, když byl škaredý počasí, šahal jsem si na nohy, hlídal jsem si, jestli jsou v pořádku. Kdyby nebyly v pořádku, vím, že je musím zahřát. První záležitost by byla rovnou druhá vrstva, kterou bych si oblíkal hned ráno, když bych prostě lezl ze spacáku pod overall, jako druhá vrstva kalhot. Když jsem to kupoval v Čechách v obchodě, tak se na mě dívali, jako na co mi to bude. Já jsem říkal, no já půjdu do zimy. A on říkal, tak máte podvlíkačky. Já jsem říkal, no ale fakt půjdu do zimy. To je plná karavina, to si nekupujte. Moc jsem byl rád, že jsem si je koupil. Oblíknul jsem si je tam dvakrát. Ale pokaždé ty dohromady třeba jednou to bylo na spaní, když bylo škaredý počasí, takže to bylo jedna noc, kdy jsem se dobře vyspal, a jednou to bylo za pochodu snad na hodinu, ale ta hodina a ta jedna noc spánku měla obrovský smysl a rozhodně se vyplatila mnohem víc, než kdybych tohleto celou dobu táhl zbytečně. Děkuji. Ano, děkuji. Tohle to je úplná vychytávka, kterou jsem si bral na základě doporučení, co jsem si s kým psal, kdo už třeba v Antarktidě byl, kdo byl na Mount Vinsonu a kdo řešil, když přišlo opravdu zlé počasí. Toto jsou péřové kalhoty, nebo v tomhle případě péřové tříčtvrťáky. Jo? Zase chráníte si kolena, chráníte si stehna a důležitá věc, máte zip zvenku. To znamená, tyhle ty kalhoty se oblíkají normálně jako úplně poslední vrstva. Normálně mám na sobě kompletní overall, mám na sobě boty, klidně mačky nebo prostě obutý lyže, ale jsem schopný to rozepnout z boku, nasadit si to, zase zapnout a mám to zvenku. Mám to během chviličky obléknuté, během chviličky vyslíknutý a tím, že to je péřová záležitost, tak to okamžitě generuje teplo, okamžitě to zahřívá. Já jsem je nakonec nepoužil ani jednou, ale jenom to vědomí, že třeba jsem byl
Když jsme stoupali na Mont Vinson na fixních lanech, začal fučet silný vítr, tam se nemůžete nikam moc hýbat. Pokud před váma někdo zpomalí, tak vy musíte počkat, někdo se vyhákává z lana. Víte, že musíte čekat, víte, že musíte stát. Horolezci to znají tisíckrát líp než já. Tak jenom to vědomí, že kdyby mě fakt začala být velká zima, tak mám po čem šáhnout a okamžitě si to obléknu a hned mě bude líp, bylo nesmírně příjemné a nesmírně uklidňující. K té hraně, abych věděl, že se musím přioblíkat, jsem se tam ani jednou nedostal, ale i to, že se mě táhl vlastně zbytečně, bylo strašně dobře. Děkuji Tomáši Ulajovi, který mi je půjčil. Já nejsem jejich vlastník. Děkuju, Evičko. Čepice, hlava. Jsem plešatej. Mě bývá zima, mě fouká na pleš, bývá mě chladno. Musím být dobře oblečený, musím být dobře krytý. Navíc, dýchací cesty potřebujete, abyste se dobře nadechli, abyste si je neucpali, aby vám nezamrzly, ale potřebujete, abyste se přitom nenachladili. Takže jako mít správně krytá ústa je jako věda sama o sobě. A každý polárník bude mít svůj vlastní příběh, proč si na pusu dává zrovna to, co si tam dává. Bude to mít vychytané, bude to mít vymyšlené a bude vám obhajovat a vysvětlovat, proč to takhle dělá. První věc je kukla. Je dobré, když ta kukla je delší, to znamená, že vám sahá až na ramena a vy jste schopni si ji třeba dát pod bundu, pod svetr, pod mikinu, pod oblečení, takže vás dobře izoluje. Je dobré, když ta mikina má jako tahleta, že si můžete dát vlastně jeden proužek přes nos a tady máte otevřeno a tady můžete dýchat. A je to zase vlna, že jo? Je to vlna. Všechno to jsou vlněné záležitosti. Tadyhle další bakalava, neboli kukla, tentokrát otevřená s otvorem vlastně na celou tvář, když je teplo, tak by vás mohlo rozčilovat, že tady prostě máte kusy látky a nechcete si je tahat pod branu, třeba by vás štvalo, že vás to tady trošku tahá. Takže jiná kukla. Určitě, co je důležitá věc, je to malý, je to lehký a je důvod těch kukel mít sebou několik. Jaký důvod? Jde o to, že já ve chvíli, kdy to mám na sobě a dýchám, tak vydechuju vlhkost. V každém výdechu je prostě velké množství vlhkosti. Jakmile vydechnu, začne se to ochlazovat a tady na těchto místech to začne namrzat. Tady to začne namrzat, tady na těch místech, které máte vlastně jakoby přes ústa. A začnou se třeba dělat krápníky, rampouchy, ale druhá věc, štěžkne to, stvrdne to. Dokud to máte na ústech, tím, že to zahříváte svým dechem, tak je to pořád i elastické, pružné, drží to. Jakmile na chvilku zastavíte, abyste se třeba najedli, takže si odkryjete ústa, dáte si to pod bradu, sníte pár soust, napijete se, chcete to dát zpátky a už to nejde, už to zmrzlo, už je to tvrdý jako šutr a nejde to. Jedna možnost, přetáhnu to tak jako tak vlastně na ústa a vím, že za 5-10 minut to svým dechem zase rozehřeju, vymačkám z toho, co nejvíc vody jde, dám si to zpátky prostě na ústa a funguju dál a ono se mi to vytvaruje podle mé husy. Ale stává se, že jak to je zatížené tou vlhkostí, tak se to prověsí. A v tu chvíli věc, která před chvilkou krásně přiléhala, ať už na nos, nebo třeba takhle na bradu, nebo přes celá ústa, tak najednou visí dolů a už nehřeje, už nefunguje, jak byste chtěli. Tak fajn, můžete si sundat, vezmete si jinou, která je suchá. Tahle ta sice nemá už to krytí přes ústa, tak jak měla ta předtím, ale můžu si to zvednout, vyhrnout a na ty ústa si to dát. A vím, že třeba další hodinu jsem úplně bez problému. A vlastně tohle to je alchymie, kterou si potřebujete sami vychytat, najít a mít jistotu, že prostě víte, jak si pohlídat dýchací cesty. Nechcete omrznout, nos omrzá, tváře omrzají, nechcete si zacpat nos nebo zacpat ústa. A chcete se cítit komfortně, příjemně. Nechcete si dýchat pod brýle, aby se vám zamlžovaly. Fakt jako logistika obličeje je věc, kterou se vyplatí zkoumat. Znají to lyžaři. Pokud kdo jste nadšení běžkaři anebo nadšení sjezdaři, kteří jezdí i ve vyloženě špatném počasí, tak to přesně znáte, tu alchymii, jak to vyřešit, aby se vám příjemně dýchalo, nemlžily se brýle a přitom abyste se cítili fajn. Jedna z věcí, které jsem objevil, mám to od společnosti, se kterou nespolupracuju, ale která je výborná. Tady tahle ta konkrétně záležitost, je to od Klimatexu, pružná, umělohmotná taková manžeta, kterou si dám vyloženě jako jenom přes vlastně, přes jakoby od nosu dolů, nebo od úst dolů, takhle po krk, ale tím, jak to je parádně pružné, tak to prostě funguje, je to napnuté na tom mém těle. A člověk musí jako snést to, že ho to teda jako trošku jako lepí a jako nutí, ale zase výměnou za to se to neprověsí a drží to. Takže jsou dny, kdy mě to rozčiluje, ale jsou dny, kdy na tomhletom jednom jediným kusu oddýchám celý den nebo i několik dnů po sobě, protože když tohle zmrzne, tak si to zahřeju za chviličku, ono se to zase rozpustí a zpátky se to natáhne a drží to prostě na mým těle. Znovu říkám, je to alchymie, najděte si to. Dělají se neoprenové masky, dělají se, jo, tahle.
Tohle to je speciální maska, Lucinko, předvedeš, prosím tě. Jsi už trénovala, předtím tě to bavilo. Takže. Ano. Vidíte, že tady máte ten otvor, tak ten otvor má být u pusy. Tak si to zapnete. Mám. Jo. A je z vás je žralok. A je z... Promiň, já jsem dělal žraloka. Dělá karate, bacha. Jo, ale zase funguje. Já jsem potápěč, potápěl jsem se žralokama, strašně mě to baví, někdy si to nasadím, mám radost, vzpomínám na potápění, šlapu a v těch hodinách, kdy člověk přemýšlí, tak si vzpomínám na to, jak jsem se potápil. Každá karavina může fungovat a je to překvápko. Člověk nečeká, že by někdo měl ve výbavě žraločí tlamu, takže když prostě proti všem těm zakrytým obličejům, jak tam člověk pochoduje, tak každý má, že jo, brýle, zakrytou pusu, zababušený, tady má třeba kožešinu, tak vlastně vy celý den nevidíte nikomu do tváře ani do očí, tak ve chvíli, kdy najednou se vám tam zjeví žaročí tlama, tak je sranda. Se prostě něco stane. Lucinko, nech si to, jak chceš dlouho, pak si to sudej, až si to budeš tvát. Pozor, Lucinko, pozor, já tady potřebuji mluvit dál ještě krytí hlavy. Říkal jsem, že jsem plešatej a že si teda musím krýt hlavu. Různá tloušťka čepic, které si nasazuji, je důležitá nejenom proto, že podle toho, jaký je den, si tu čepku nasadím, ale můžu to kombinovat. Takže mám tenkou čepici, tlustou čepici, pak mám takový ten klasický rukáv, který znají běžci třeba, že si dají jenom normálně i v létě, když běhají na hlavu. Tady tenhle ten jsem dostal od Českého lyžařského svazu, který byl jedním z partnerů celé té antarktické výpravy. Takže já si klidně dám jako první vrstvu tohle, na to si dám čepici. Je mě zima, najednou se prudce ochladí, tak si na to nasadím takovouhle hutnou velikou čepici. Mám tři vrstvy, případně přesto dám ještě kapuci. Nebo tam mám kapuci z té první vrstvy toho oblečení, o kterém jsem hovořil na začátku. A vím, že můžu perfektně kombinovat, jakým způsobem se zahřívám i na kebuli. Důležitá věc, tady tuhle tu čepici, kterou jsem nafasoval v Českém rozhlase, kam vlastně každý den dávám takovou 3-minutovku prstem po mapě, tak jsem jednak chtěl, aby ten rozhlas dorazil na jižní pól, ale taky kšiltovku jsem věděl, že chci mít sebou. Jsou dny, obzvlášť v Antarktidě, kdy je vyloženě slunečno, kdy je ostré slunce, takže vy si normálně dáte čepici. Dobrý. Takže vy si třeba dáte takovouhle kombinaci a počkat, ať máme teda všichni něco. Počkej, už jsem se sundala. Tak si to nasaď. Honem. Pane bože. Jo, a je mi jedno, jak vypadám, ale jde mě o to, že mám krytý oči, příjemně vidím, nedělá mi to odlesky dobrý lí. A vypadáš ti to fakt jedno. Ty vypadáš tak nízko. To je strašný. Tada. Jak taky budu vypadat dobře, no. No to jasný. No. Držím. To tam mě tatínek naučil na Vltavě. Jo, nazdar. Počkej. Já si ještě, jo. K tomu se dostaneme za chvilku taky. Tahle ta čepice, tu jsem si koupil na Špicberkách, když jsem šel na severní pól. Je parádní, že je přes uši a že má na sobě takový ten protifoukací materiál, tam povrch, který funguje velmi dobře. Tak, můžete si nechat čepice, ale já si vezmu brýle, já si pak za chvilku, když tak vrátím zase. Potřebujete mít krytý, na brýlích krytý, pohledy, já se to sundám. Potřebujete mít kryty z boku, aby vám tam bokem nešlo světlo. Potřebujete vysoký UV filtr. Potřebujete vyloženě kupovat brýle, o kterých řeknete, jdu do hor, jdu do ledu a potřebuju to proti slunci, protože obyčejné sluneční brýle nefungují. Považoval jsem to za automatickou věc, když jsem tam letos uviděl holku, která přijela s kompletní výbavou od Louis Vuitton a tady od těchto firem. Jenom ta výbava stála možná milion. To byly prostě super drahé věci, ale bylo to možná někam do Nis nebo někam na pláž, rozhodně to nebylo do Antarktidy. A ta holka byla totálně jako hopeless. Ta byla úplně mimo mísu a ta takovýhle brýle neměla. A je úplně jedno, že máte hezký čínaný sluneční brýle. Pokud nemáte vysoký faktor, tak můžete úplně v pohodě začít mít velký problémy se zrakem, protože tamto slunce prostě má sílu. Děkuji. A tatínek tam taky potkal nějakou princeznu. Ano, potkal jsem tam princeznu katarskou, o té určitě budu někdy mluvit. A ta je naopak jako velmi zkušená, velmi nabušená. To je holka, která vylezla Everest a vůbec, jako to je téma jako bázen.
Lyžařské brýle, ve chvíli, kdy fučí, sněží, tak je potřebujete. Nechcete, aby se vám zamlžily, nechcete, aby se vám v nich začala tvořit námraza, která by vám prostě nějakým způsobem bránila v tom, abyste viděli. Je strašně nepříjemný pochodovat a nevidět vůbec nic. Takže zase vyhledejte si, vylaďte si takové brýle, které se vám nezamlží. Jak jsem říkal, logistika obličeje je trochu tricky záležitost, je potřeba jí věnovat nějakou energii a klasicky člověk něco vychytá, vyrazí na výpravu, zjistí, že mu to nefunguje a úplně perfektně ví, proč potřebuje jakou změnu udělat a prostě ji příště udělá. Já jsem tyhle ty vybíral, naštěstí mě zafungovaly, byl jsem spokojený, ale vím, že jsou lidi, kteří si úplně klidně berou na cestu třeba i dvoje lyžařský brýle, dvoje ty normální brýle s jenom s tím bočním krytím. Každý z těch brýlí je docela drahý, že bych chtěl utratit, já nevím, 20 tisíc za to, že budu mít čtvrý brýle, které jsou navíc křehký, veliký, blbě se prostě nosí, tak to není můj případ, mám prostě dvoje, ale rozumím lidem, kteří jsou na tohle hákliví a kteří si to nějakým způsobem hlídají. Ruce. Úplně stejná logika jako u ponožek, u čepic, u jiného oblečení. Chci vrstvit. Tyhle ty vlněné rukavice jsem zařadil jako zatím jako třetí kus mezi věci, ke kterým se získat citový vztah. Vlněné rukavice v první vrstvě, ve které jsou dostatečně ohebné, abych v těch rukách měl jakýsi cit. Na druhou stranu jsou dostatečně teplé, aby mi ty ruce nemrzly. Nemáš je rozbité. Mám je úplně roztrhaný. Přesně tak. Ukažte to, holky, ukažte, jak jsou roztrhaný. Tím, že jsem je těch 6 týdnů z té ruky skoro nesundal, montoval jsem s tím vázání, pracoval jsem prostě se vším, s čím bylo potřeba. Luzko, pojď zpátky, tam to bude neostré vepředu, víš, když to ukážeš takhle na detail. No, Já to vyzkouším, jak moc to bude teplé. Tak se zatím můžeš zkoušet. Takže jsem je i opakovaně zašíval, aby mě fungovaly, protože jsem se do nich zamiloval, byly perfektní. Když bylo třeba silnější prsťáky, do kterých jsem se ale s těma prsťákama vešel, zase můžu kombinovat tloušťku, můžu kombinovat vrstvy. Palčáky, tyhle ty jsou takové, koupila mi manželka, než jsem vyrazil na přechod Grónska. Od té doby mám, teďka už jsem je skoro roztrhal, tak to vypadá, že už budu muset pořídit něco dalšího, nebo si budu přát k narozeninám nebo k Ježíškovi, jestli mi Janíčka nekoupí něco jiného. Ježíšek už dávno byl. Ale zase bude za rok, tak to bude fungovat. Má to jednu vrstvu, druhou vrstvu, já si do toho můžu dát třetí vrstvu. Případně ještě můžu mít takovýhle úplně tenoučký rukavičky, které z toho najednou udělají prostě 4 vrstvy krytí rukou a zase jste v klidu a víte, že vám ty prsty jen tak neomrznou. Klasicky případy x velikých expedic bylo zrušených jenom proto, že někomu začaly omrzat prsty a nechcete mít na prstech takovýto obrovský puchýře z toho, že tam máte omrzliny, nechcete se bát, že přijdete o prsty, protože vám zčernaly a zapomeňte na to, že byste to cítili dopředu. Omrzlina málo kdy přijde tak, že byste půl hodiny dopředu věděli, aha, můžu za chvilku omrznout. Ne. Většinou to je tak, že člověk, jak je v chladu, tak se adaptuje na ty podmínky, zvyká si na to, že cítí čas od času z nějaké části svého těla, že mu je zima a přestane dávat pozor. Nepozornost způsobuje omrzliny. A v tu chvíli pak dojde k tomu, že najednou z ničeho nic není úplně zaražený a říká, že já jsem normálně šlapal, byl jsem v pohodě a najednou jsem si všiml, že mám úplně bílou ruku. A to už vám ten člověk v tu chvíli ukazuje, že ji má celou ovázanou, natřenou, léčenou a prostě zrušil k tomu výpravu, na kterou se klidně 5-10 let chystal. Super. Tak jo, rukavice, děkuji. Dej si ty brýle na to, ale. Jo, počkej. Počkej, navrch. Počkej. Ne, to musíte takhle, hele. Počkej. Tohle, ještě tady máš tu bundu. O tomhle jsme mluvili. Rukavice, další ponožky, více variant. Všechno zase vlněné. Všechno je vlněné. Mám to vlněný. Mám to vlněný. Ale to musíte takhle. Tak ty to musíš takhle. Ty krásu. Počkej, tak musíš na kameru. Že jo. Hele. Sedíte si brýle. Můžeš. A teďka jenom. Můžeš to ukazovat na mě, já budu figurí. Velká teplá bunda, velká péřovka. Důležitý, vlastně tuhle tu bundu člověk téměř nikdy nenosí, když se pohybuje. Tahle ta bunda slouží k tomu, aby když šlapete, a jak jsem říkal, že potřebujete si udržovat něco jako komfortní, příjemný pocit chladu, to znamená, že ve chvíli, kdy zastavíte a přestanete se hýbat, tak velmi rychle začnete promrzat. Takže když víte, že zastavíte na 10 minut, abyste se najedli, tak většinou zastavíte, přijdete k saním, rozepnete si sáně, abyste si vytáhli jídlo, ale první vytahujete tuhle tu bundu,
kterou si okamžitě obléknete a víte, že ta udělá tak obrovský komfortní teplotní skok, že prostě i když se úplně přestanete hýbat, tak vám bude teplo. A ve chvíli, kdy dojíte, tak vy vlastně dokončíte úplně všechny aktivity, které se týkají té vaší pauzy, to znamená, opravíte si lyže, utáhnete si tkaníčky, co já vím, dojedli jste, napili jste se, vyčurali jste se případně. A teď už ten poslední úkon je, že si sundáte bundu, dáte ji do saní, zapnete sáně a okamžitě vyrážíte, okamžitě se vydáváte do pohybu. Někdy se mě lidi ptají, proč jsem jako striktní, že říkám, pauza je vždycky 10 minut a 2 minuty před koncem pauzy se ohlašuje 2 minuty do konce a půl minuty před koncem se říká, za půl minuty vyrážíme. No je to proto, že jakmile si sundáte bundu, je vám okamžitě zima. A není možný, aby byste si sundali bundu, začali promrzat a někdo vedle vás seděl, dopíjel čaj a říká, hele, úplně v pohodě, počkej chvilku, já půjdu taky. Ne. Má smůlu, všichni známe svůj čas, nikdo nechceme promrzat, nikdo si tam nechceme uhnat ani omrzlinu, ani nějakou nemoc. Takže ve chvíli, kdy se řekne, za 30 vteřin odcházíme, tak stávám, sundávám si bundu a vyrážím. No to... Mucha, moucha, první polární moucha. Bacha, aby vám nesedla na jídlo, protože ta zbaští, to byste nevěřili. Tak, z hlediska pochodů v tuto chvíli všechno. Můžeme jít k další kapitole a to je logistika, jídlo a pití, ještě možná za chvilku, anebo jo, když to je za pochodu, logistika, jídlo a pití, ještě jedna věc, má smysl mít sebou dezinfekci, ať už si o covidu myslíte cokoliv, to je mi úplně ukradený, nechcete jakýmkoliv způsobem snížit výkonnost svého těla, i kdybyste měli bezvadný, jednoduchý, dobrý průběh, nechcete mít covid na polární výpravě, kde prostě vaše tělo má fungovat velmi často v nějakých limitních polohách a nechcete ani chřipku, nechcete ani zažívací problémy. Jedna věc je, když se pohybujete v polárních místech, kde je furt prostě hluboko pod nulou, ale Antarktida umí být i kolem nuly. Záření sluníčka umí udělat, že se ve stanu udělá i teplota nad nulou. Pro mě to bylo obrovský překvapení, nevěděl jsem to. Jakmile jste v teplotách nad nulou, všechny možné potvory, mikroby, bakterie žijou a fungují. A má to smysl mít to sebou. Je to malá věc, nezmrzne vám, protože to bývá na bázi lihu a vy víte bezpečně, že prostě se udržujete v čistotě. S tím souvisí s čistotou další věc, ty jsem si sem nenachystal, malý balení kosmetických vlhčených ubrousků. Malý balení je důležitý proto, abyste to nemuseli trhat z většího paklíku ve chvíli, kdy vám to zmrzne. Takže já jsem tam měl docela 4 nebo patery, takový ty malý tenký balení vlhčených ubrousků a řekl jsem si, dneska večer se umyju, tak jsem si vzal ten jeden balíček, dal jsem si ho právě do té kapsy, která je na břiše, tam se mi to během celodenního pochodu krásně rozpustilo a zahřálo. A já večer jsem se těma ubrouskama kompletně celý umyl. Příjemný pocit, že jste čistí a taky víte, že na vás nezačne nic růst, co by pak způsobilo nějaký lišeje, exémy, vyrážky. Kdyby to mělo jenom svrbět, je to prostě nepříjemný, nechcete se tomu věnovat. Lidi často říkají, jako no, ty teda tam musíš být jako špinavej. Ne, chcete být čistí, chcete být v pořádku. Dobrý. jídlo, pití. Nejdůležitější tekutina v polárních oblastech je benzín. Potřebujete ho proto, abyste měli vodu. Díky benzínu jste schopni rozpouštět sníh a led ráno a večer, k tomu se dostaneme za chvilku. A tím pádem jste schopni pít. Můžete si klidně někdy vyzkoušet, pokud na to budete mít chuť, že nikdy v ústech nerozpustíte jenom teplotou svých úst dostatečně velké množství sněhu, abyste se napili. Ne. Prostě to tak není. Sníh má zhruba 5x větší objem, než když je rozpuštěný ve formě vody. Tak si jenom uvědomte, že když byste chtěli vypít litr vody, tak musíte mít 5 litrů sněhu. Když budete chtít vypít půl litr, 2,5 litru sněhu a to prostě v puse nerozpustíte. Takže potřebujete, aby vám fungovalo palivo, aby vám fungoval vařič. To je klasická záležitost, na delším pochodu se vždycky začne zanášet tryska ve vařiči, vždycky ji musíte vyčistit. Musíte být kamarádi se svým vařičem. Když než vyrazíte na cestu, zkuste si svůj vařič rozmontovat, smontovat, rozborka, zborka, vyměnit na něm trysku, vyměnit hadičky, vyměnit pumpu, která vám dělá tlak v té nádobě s palivem. Prostě váš vařič musíte znát. Jestli něco rozhoduje o životě a smrti, bacha, teď si nedělám srandu, na co může rozhodovat o životě a smrti, pak je to vařič. Musíte znát svůj vařič. Nádoby, které sebou máte. Já si nosím 1 litrovou termosku nebo 1,5 litrovou, ani nevím, kolik má tato. Litr? Litr nebo litr a půl, zkus to tam někde poznat. Ve které mám buď horkou vodu a tím pádem vím, že během dne si můžu do toho hrníčku jenom, že si tam můžu nasypat třeba polívku. Tadyk. Tadyk píšou kolik?
1.0. Jo, tak je to 1 litr. Takže litr teplého. Takže vím, že si do toho můžu udělat, nebo si do toho můžu hodit třeba kousek masa. A najednou to je trošku polívka, navíc to maso se zahřeje, rozpustí, takže vy najednou máte v puse něco, co můžete příjemně kousat. Druhá varianta, že v tom mám čaj, i kamarádi kafaři, kteří tam byli, nikdo si do toho nedělal jako na celý den kafe. Vypít litr kafe, který dehydruje a který prostě funguje jako akcelerant celý den. Nedoporučoval bych to, nemyslím si, že je to dobrý nápad. Druhá věc, normálně obyčejná Nalgene flaška, ve které mám taky tekutiny. Ráno tam naliju, to nejde vyndat, to je jedno. Ráno tam naliju horkou vodu, ona půl dne zhruba vydrží jakž tak teplá, pak vystydne. Já mám někdy žízeň a mám velikou radost toho, že se můžu prostě splná hrdla napít chladného pití. Takže v tomto mívám vodu a nebo v tom mívám džus. A vyloženě si i v hlavě říkám, jasně, teplou vodu budu mít až do večera a tady se mě v průběhu dne ochlazuje postupně pití a hlavně nechci, aby mi tam zmrzlo. Takže vím, že toto rozhodně chci do večera vypít. Je velká nepříjemnost, pokud máte plnou takovouhle termosku a ten obsah se změní v led. To je problém. To je komplikovaná záležitost tohle rozpouštět. Ztratíte tím čas, ztratíte tím palivo, ztratíte tím vodu. Chcete si hlídat, aby vám prostě tam ta tekutina nezamrzala, abyste ji dopili. Nebo aby tam třeba zamrzl jen takovýhle kousek. Ten, když pak zalejte horkým čajem, tak se vám to rozpustí a jste v pohodě. A jak jsi zmínil ten džus, tak ten tam máš taky z nějakého důvodu, nebo jenom, že jsi měl chuť? Jenom, že jsem měl chuť. Vyloženě. Měl jsem normálně prášek, jako džusovej, který jsem tam nasypal a dal jsem si ho. A mě spíš napadlo, jestli to... Já mám taky jednu otázku. Ptej. Že ty jsi to tady k ty značky nalepil. A proč? Protože má to dva důvody. Tadyhle mám emblem, co jsme šli s Vaškem Sůrou do Mongolska. Vašek Sůra mě naučil dělat si prostě grafiku těch výprav. On je že, výtvarník, má grafický studio. Takže vždycky, když jsem vyrážel s Vaškem Sůrou, tak jsem od něho měl takovouhle samolepku nějakou s emblémem, s logem a podobně. Takže poučen od Vaška Sůry. Letos nám Pavel Beneš, výborný malíř a grafik a kamarád, udělal takovýhle logo. A dokonce k tomu se pak i dostanu, no vlastně to můžu hnedka, jsem měl i pohlednice. To je další vynález, který dělal Vašek Sůra, že na každou cestu vyrobil pohlednice a já tím pádem jsem pak na místě, pro mě já to ještě ukážu takhle z druhé strany, tam dal razítka z jižního pólu, takovýhle a tady i datumovka. A vlastně najednou, to jsem se zase dozvěděl od pana Krause, který je sběratelem filatelistických a poštovních a dopisů a různých jako memorabilí ve vztahu k Poláru, jsem se zase od něj dozvěděl, že to má hodnotu sběratelskou. Tak jsem říkal, tak jo, když tam jedu, tak ať to dám dohromady. A navíc jsem si vzpomenul, že tuším Shackleton měl sebou snad 40 000 známek, které pak prodával a tím financoval svoji expedici, protože to byly známky, které byly jako v Antarktidě. No, ale to jsou pohledy, které byly na jižním pólu. Takže to, a tady mám nalepený tři partnery, kteří mě pomohli, abych se na tu výpravu mohl dostat. Takže to jsem chtěl, aby tam bylo vidět. Perkac, Devolt a norská moda. No, moje marketingové a PR-ové manažerky. Ještě jedna věc, důležitá věc, to je čurací láhev. Někdo používá tady tuhletu láhev Nalgene, bacha, má litr, nemusí to stačit. Není nic nepříjemnějšího, než nad ránem zjistit, že musíte kompletně vylézt ze stanu, ze spacáku, ze všeho, protože prostě musíte čůrat a láhev, do které jste chtěli čůrat, už je prostě plná. To je fakt nepříjemná věc. Víš, o čem mluvíš? Vím, o čem mluvím. Naštěstí se mi to nestalo, ale udělal jsem si normálně to, a vám to doporučím taky, že když jsem kdysi před polární výpravou řešil tu nepříjemnou věc, co teda mám mít za čurací láhev, že jsem si opravdu v noci vzal, já nevím, nějakou PET flašku, abych zjistil, kolik toho vyčurám, pokud opravdu večer hodně piju a vy na těch polárních cestách potřebujete být zavodnění, takže každý ráno a každý večer pijete, co se toho do vás vleze. Snažíte se toho vypít opravdu co nejvíc. A pak je dobré vědět, kolik toho člověk za noc vyčurá a mít dostatečně velikou láhev. Já mám jednu otázku. Ano? A to, co je vevnitř. Ale jenom, tak trošku jsem to zapomněl vlít. Ne, toto není moje čurací láhev. To je, já už jsem se lekla. Je to čurací láhev, ale není to v tom. Není to čurací láhev. Ale někteří používají tyhle ty láhve, proto jsem to ukazoval.
Já tam mám rozpuštěnou vodu z jižního pólu. Toto je, takže v tom jsou sněhuláci z jižního pólu. A já pro některé své přátele a partnery, a kdo mě pomohli, tak jsem jim dovezl sněhuláka z jižního pólu. Já jsem slíbil, že přivezu sněhuláka, takže pro každého z nich mám malýho sněhuláčka. Tady jsou další ještě sněhuláci, aby to vyšlo. Tím pádem i lahve můžeme dát dozadu. Mám ti říct, kolik tahle ta má? Buď tak hodná, řekni mi to. Má... No, tak mi to si chytí. 32. No, ale čeho? Ounces. Tak to je, to máme. Teda... A z druhé strany toho měřítka? No, tam už máme 1000 ml. Tam tisíc už máme mililitrů. A to je 1 litr. A to je 1 litr. Přesně tak. Tak, počkat. A jdeme dál. Já, au. Důležitá věc. Opalovací krém, mastička Narty. Nechcete si je ani spálit, ani zmrznout. Hroznýho bacha na krémy, které jsou na vodní bázi. Většina krémů se dělá k moři, to znamená, jsou na vodní bázi, protože je to prostě jednoduchý, nikdo to neřeší. Když se v mrazu namažete krémem na vodní bázi, začne vám to na vašem těle zamrzat a úplně... Vždycky se stane, že potkám někoho, kdo mi vypráví svoji historku o tom, jak si uhnal omrzlinu tím, že se natřel opalovacím krémem na vodní bázi. Bacha, mnohdy i lidi v obchodech to spletou. Řekněte jim, jedu do mrazu, chci to do mrazu, oni vám podají a vy si ještě podíváte a řeknete, tak prosím vás, tohle si vemte zpátky, já jsem říkal, do mrazu, tohle je na vodní bázi. Konkrétně tohle jsem si koupil v jednom nejmenovaném specializovaném obchodě, je to na vodní bázi, takže jsem si to tam odvezl, tam jsem si to přečetl konečně, protože jsem uvěřil tomu prodavači a zjistil jsem, že ne, že prostě tuhle tu věc používat nebudu. Kupujte si věci, které nejsou na vodní bázi. To samé se týká toho, co si budete natírat na rty. Nejsnažší způsob, jak si uhnat omrzlinu, že budete pečlivý, každý den se ale hodně namažete něčím, co má v sobě vodu, a pak jenom nebudete věřit svým očím, co vám to na těle vyrostlo za puchýře. GPSka, jasná věc. Nejenom proto, abyste se navigovali, tahle ta GPSka, tady ta prababička GPSková je pro mě cená v tom, že na ní mám zacvaknutých 90 stupňů severní šířky a teď už 90 stupňů i jižní šířky. Fór je v tom, že nejde zadat 90 stupňů jako trasový bod, jako cílový bod. Tam zadáte 89,9999. Ta 90 je důkaz, že tahle ta navigace byla na severním i na jižním pólu. Nemusíte věřit, že jsem tam došel já, ale tahle ta navigace tam zcela jasně, prokazatelně a nezvratně byla. A já k tomu můžu dodat fotky, na kterých, nebo videa, na kterých je vidět, že tam zacvakávám já. Protože na polech málo kdy bývá vedená evidence, kdo tam doopravdy došel. A vím o pár případech lidí, kde mám důvodné pochybnosti o tom, nakolik tam došli, nebo nakolik tam došli vlastní silou. Konec konců příběh Kůka a Píryho, dvou mužů, kteří prohlásili, že byli jako první na severním pólu, to úplně nádherně ilustruje. Pravděpodobně tam nedošel ani jeden z nich. Co jsi chtěla říct, Lucko? Že když ty se to tady můžeš někde pověsit, tak proč to? Ano, sloufám. Tady vzadu. Vydrží hodně. Takže tady vzadu je něco takového. Jo. To je jako, aby si mohl takhle postavit? Ne, to je, aby se trvalo otočit a sundat deklo, kde jsou baterky. Oh. Což je, mě připomněla dobrou věc. Kupujte si litiové baterie. Litiové baterie jsou mnohem odolnější. Chtěla se zeptat, jaké to jsou baterie. No, litiovky. Litiovky jsou mnohem odolnější v chladu. Téměř nebudou ztrácet energii. Další důležitá věc, kterou je třeba mít s sebou, je satelitní telefon. Ten jsem se říkal nepřinesl, ale mám svůj satelitní telefon s dostatečně velkým kreditem, abyste mohli telefonovat. Konkrétně v Antarktidě není vůbec žádné pokrytí. Někteří mi přátelé do dneška se mě zeptají, a proč jsi neposlal aspoň fotku? Protože tam není pokrytí. No tak jo, ale fotku jsi poslat mohl. Ne, tam jako vůbec není pokrytí. Žádná mobilní síť nemá pokrytí v oblasti Antarktidy. Tam funguje pouze jedna jediná satelitní společnost. Druhá věc, která je v současné době moderní, já ji nemám, ale určitě si ji budu pořizovat. Jsou takový malinkatý, funguje to i jako k navigování, ale hlavně to funguje jako beacon, jako maják, že v případě nouze to zapnete a ono to samo začne vysílat SOS signál se svými souřadnicemi. Na tom nic nového není, takovéhle věci se používají už jako roky. Co je na tom nového, že to umí zdarma posílat SMSky. Máte aplikaci v mobilu, ten si spísknete s tou hračičkou a jste schopni SMSkovat vlastně instantně s kýmkoliv na planetě Zemi. To je velmi příjemná věc. Viděl jsem to teďka poprvé v Antarktidě a rozhodně si to plánuju, že si to pořídím. Takže je to takový mutant mezi telefonem a lavinovým. Jo, vyhledávačem, ano, ano, přesně tak, přesně tak. Nebo lavinovým majákem. A mě zajímá ještě k těm
obrazu, jak jste tam, že jestli oni tam někde měli razítko, anebo jestli vy jste si ho jako nakreslili. Ne, razítko tam měli. Na jižním pólu je dokonce... A kolik jich tam měli? Těch razítek měli tři je razítka. Je tam informační centrum? Je tam, opravdu jo. Tam je taková malinkatá bouda, budka. Já vím, velká možná jako náš obývák, to ne, menší. Tak třetinová proti našemu obýváku. Máme na sobě napsáno návštěvnické centrum, visitors center. Do té budky vlezete, má otevřené dveře. V případě, že se zkazí počasí, může to být užitečné pro někoho, kdo se tam může prostě schovat. Ale tam vevnitř bylo jen 4 plakáty a 2 razítka. A to bylo důležité. Třetí razítko mají na své základně Američani z Antarctic Logistics, kteří zajišťují kompletní logistiku. Jo. Tomu jídlo a pití. Ano, děkuji. Dají se pořídit takovýhle čaje. Já nepiju kafe, nebo téměř nepiju kafe, já jsem čajař. Ale úplně stejně se vyrábí i kafe. Holky, podejte mě, já tam to kafe mám jedno. Evičko, prosím tě, buď tak hodná. Nebo obě. Za chvilku vám ukážu i kafe, jak to funguje. Je to takhle malinkatý, tady na vrchu se to roztrhne, nalijete tam horkou vodu. Je to za tou hromadou teďka, přesně tam to uvidíš. Nalijete tam horkou vodu, je v tom filtr a udělá se vám překapávaná káva anebo se vám udělá prostě krásně vylouhovaný čaj. Takže je to věc, která funguje strašně rychle, strašně jednoduše a udělá radost. To je důležitý, každý den potřebujete v Poláru mít něco, co vám udělá radost, to je ono, Evičko. Děkuju moc. Takhle vypadá kafe. Pro kafaře, pro kamaráda George jsem to nesl jako dárek k Vánocům, měl z toho radost. Je kafař a neříkal člověče, ta káva chutná jako káva, je to fajn. Takže váží to, děkuju, já už to dám stranou zase, váží to pár gramů a je to prima, že prostě vám to může zvednout náladu. To mě něco řekne. Povídej. Že vlastně my to taky používáme a taky se to ocitlo v jednom videu. Jo. Ještě než jsme dělali tohle, na Lofotech. Na Lofotech, jo. Aha. Na Lofotech, kde vlastně jsme to tam nalívali. Tak dobře, tak já můžu dál. Dej to dozadu, prosím tě. Tak tam, jak jsem ti říkala, že jsem říkala takové to kafe. Jo, tak to, jestli to najdu, tak tam dám odkaz dolů, kde byste se chtěli podívat, kde Lucinka říkala kafe, čelovka. Věřím, že i z vás se teďka bude chechtat a říkat na co čelovka do Antarktidy, když tam seš v době, kdy je 24 hodin denně slunce. No jasně, ale jedu přes Patagonii, kde je tma. A je úplně klasická věc, že člověk si řekne, myslí na cílovou destinaci, nemyslí na to, kudy bude projíždět a kde se bude pohybovat. Malá, jednoduchá, Ledlancer umí udělat obrovskou nabídku různých čelovek. Tahle ta je lehká, malá, na jednu baterku, umí různou intenzitu svícení a je odolná. Dal jsem tam jednu tuškovou litiovku a vydržela mi v Patagonii na cestě tam i na cestě zpátky. V Antarktidě jsem ji samozřejmě nepoužíval, tam bylo světlo. Děkuji pěkně. Lékárnička, už jsem si vysypal, už tam nic nemám, ale klasická lékárnička by měla obsahovat antibiotika, nejlépe nějaký širokospektrální a takový ty ve třech pilulkách, abyste prostě byli schopni ten problém, pokud přijde, abyste ho byli schopni řešit poměrně rychle. Určitě něco na zažívání, určitě případně něco na omrzliny. Měl jsem sebou i Framicoin, kdybych se nějak říznul, rozříznul. Kamarádka Ivana Švikovská mi hrozně moc pomohla tím, že konzultovala s lékaři, jaký správný věci bych měl mít sebou. Moc za to děkuju. Naštěstí jsem tu lékárničku téměř nepotřeboval, ale měl jsem od ní třeba i speciální náplasti, který umí fungovat, když uděláte hlubší a širší řeznou ránu, tak v těch podmínkách byste problematicky šili. A tady s těmahle náplastma se dalo vlastně jakoby dokonce plovat i šití. Na delší cesty si sebou vždycky beru i základní zubařský náčiní, beru si sebou kleště a takový páčidlo, kdyby začal bolet zub, abych si ho byl schopen sám vytrhnout. Tentokrát jsem si vyloženě jako pohrával s rizikem, že jsem ty zubařské věci sebou neměl, ale byla to chyba. Měl jsem si je vzít. Naštěstí mě zub nebolel, ale potkal jsem tam chlapíka, který si kus zubu ulomil a bolelo ho to tak, že reálně řešil, že by si ho sám vytrhl, nebo prosil, jestli mu ho někdo vytrhnout, nemůže. Kdybych měl sebou to náčiní, mohl jsem mu pomoct. On takhle musel vydržet až na doktora, který prostě ten problém pro něj vyřešil. Takže lékárnička je důležitá věc, může být klíčová. Konec konců nechcete, když mluvím o těch zubech, nechcete tam trávit čas s bolestma zubů. Jde na to i umřít. Na bolest zubů a na zánět zubů lze i umřít. Tím pádem je to věc, kterou je potřeba řešit. Deník,
deník, do kterého si můžete psát svoje vzpomínky a svoje myšlenky. Má to smysl jednak proto, že myšlenkama přijdu na něco úplně jiného ve chvíli, kdy prostě najednou si chvilku věnuju sám sobě a píšu si deník, píšu si poznámky. Druhá věc, na těch polárních výpravách, jak člověk je klidně 8 hodin, 10 hodin vlastně jenom sám se sebou, jak šlape, tak vymyslím strašnou spoustu věcí, vymyslím svoji práci, vymyslím, jak opravím svoji tvorbu, předělám film, předělám knížku, čemu se budu věnovat v příštích letech, to všechno obsahuje takovýhle deník. Takže to má smysl, abyste sebou měli. Věci na SD karty a na drobnosti, abyste to mohli najít. Měl jsem sebou taštičku od Bagindu, protože mám rád Bagind, mám rád Lukáše Matějíčka a celý ten příběh, celý ten projekt. A tadyhle to je kapsička, kterou ušila Evička. Mám rád Evičku, tak je hezký mít kapsičku na SD karty od ní. A taky si můžete taky nějakou objednat. Jo, hezky, ty jsi hodná, no tak vidíš to. Reklama. Evi, udělej reklamu na to. Tak si udělej reklamu. Počkej. Tak povídej. Dámy a pánové, máme vzbursu nové kapsy na SD karty Čtyřsátka. Objednávejte na Petr Horký Facebooku. Počkej, Lucko, neblázni. Pustila se do toho statečně. Já můžu říct opravdu, Evička si vydělává na nový mobil. Takže youtubeři mají svůj merch. Já teda aspoň zatím žádný merch nemám, ale kdybyste chtěli kapsičku od Lucinky, od Evičky, to je. Tak si ji objednejte. Tohle to je jeho merch. Ne, že jo, přesně. Ne, Evičky merch, Evičky. Tak, další věc. Na místě není žádný označení, takže pokud chcete nést, jako třeba já, československou vlajku nebo českou vlajku, tak si musíte vzít sebou. Já jsem ji bral kvůli tomu, že jsem ji chtěl vynést na vrchol Mont Vinson na počest dvojce Zikmund a Hanzelka. A možná víte, že to paradoxně vyšlo tak, že 1.12., kdy jsem na tu cestu vyrazil, tak Miroslav Zikmund umřel. Takže najednou celá ta myšlenka ještě získala obrovskou sílu. Já jsem hrozně rád, že jsem tam tu vlajku měl. Ne, protože bych si o sobě myslel, jako že jsem gigant a mistr, který... Děkuju, holky, děkuju. Pojďte, posložíme to zase. Ne. Že bych si o sobě... Lucinko, půjč mi to. Že bych si o sobě myslel, že jako výstup na Mont Vinson je něco tak velikýho, že bych tam měl tahat naši státní vlajku, ale mělo to pro mě ten smysl, že Zikmund s Hanzelkou jako první vynesli československou vlajku na vrchol Kilimandžára, na vrchol nejvyšší hory Afriky. A tím, že já jsem se o téhle cestě bavil a konzultoval jsem to s Miroslavem Zikmundem, tak jsem vlastně s odkazem na ně tady tohleto uskutečnil. Tohle chci. Pitlík, logistika nohou. Je tam několik náplastí na puchýře, je tam jehla a nit, abych mohl puchýře propichovat. Je tam normálně kus lepící pásky, abych mohl případně si nohu normálně zalepit a přelepit klasickou lepící páskou. A je tam jakási mastička, aby nohy líp odolávaly. Takže tady je normálně takováhle tejpa. Na puchýře jehla. Nit tam teďka v tuto chvíli asi už není. To tam budu muset doplnit, než budu na nějaké další výpravě. Ne. Já jsem viděla, že ty jsi tady něco držel, takže ti něco spadlo. Jo, to spadlo mi dovnitř, tak je to možný. Ale chtěl jsem dodat, má smysl tam mít třeba i pudr. Opravdu nohy chcete mít v pořádku, nechcete mít puchýře, dokáže vám, můžete mít super výbavu, krásný prostředí, krásné podmínky, bolavej, krvavej puchýř na noze vám dokáže celou výpravu pokazit. Logistika, energie. Energie a další případné výrobky technologické, které můžete mít s sebou. První věc, energie. Powerbanky, velká, těžká, malá, lehká, s vysokou kapacitou, ověřená značka Goal Zero, vyrábí pro vojáky po celém světě, fungují, jsou dobří, můžu doporučit. Solární panel na dobíjení tady těch powerbank. Ve chvíli, kdy víte, že putujete místy, kde je sluníčko docela vysoko a kde by to sluníčko mohlo být vidět, což byl případ Antarktidy, tak to sebou máte. My jsme těch slunečních dnů pak nakonec měli jenom několik málo, takže jsem musel hodně hospodařit s tou energií, kterou jsem tam už měl, protože prostě ten panel, i když je silnej, výkonný a kvalitní, tak prostě toho zas tak moc natlouct nemohl. Tohle to je solární panel na dobíjení satelitního telefonu. Tohle je věc, která vám může zachránit život, protože ten satelitní telefon na jedno nabití nevydrží 6
týdnů, jako jsem já byl v Antarktidě, takže víte, že budete potřebovat dobíjet. I během těch 6 týdnů jsem věděl, že se několikrát ocitnu na základnách, kde by mohl být zdroj 220 voltů. Tím pádem bych věděl, že se můžu připojit do energie, ale nevěděl jsem, jaká tam bude rozlišení. Byla tam americká norma, takže jsem měl sebou tady tuhletu redukci. A k té redukci jsem měl už pak normálně klasickou českou rozmocku českýho psa. Je to jednodušší, než mít prostě, já nevím, šest těch redukcí a zabrat 6 různých zástrček, o které je samozřejmě tlačenice, když jste na základně, tak já jsem využil jednu, do té už jsem si dal českou prodlužovačku a jsem se normálně mohl zapojovat české dobíječky. Takže jedna jediná a prodlužovačka to vyřešila. A poslední věc, která se týkala toho, že člověk si chce pořizovat fotky a videa, obzvlášť pokud jste režiséři jako já, a dokumentaristi a máte chorobnou posedlost, že chcete mít fotky a videa. Měl jsem Lumixy, protože jednak s Panasonicem a s Lumixem spolupracuju, ale taky protože jsem Lumix měl i na severní polu, kdy jsem ještě vůbec netušil, že někdy budu s Panasonicem spolupracovat a ten foťák tam parádně obstál. Tyhle ty dva foťáky skvěle obstály i v Antarktidě, i na Vinznu. Tenhle ten jsem měl v podstatě pořád sebou. Tenhle ten jsem si třeba na vrcholek Vinznu opravdu nebral, protože je velký, těžký, ale zase má velmi kvalitní formát záznamu. V dnešní době už vůbec neodsuzuju mobily. X lidí tam bylo jenom s mobilem a s promyšleným systémem energetického hospodaření. Udělali krásné fotky, krásné videa. Pokud neděláte film do kina, neděláte film nebo moc do televize, ten mobil úplně bohatě postačí a klidně si s ním můžete prostě vystačit po celou dobu. Takže vůbec nic proti mobilům. Holky, prosím vás, odneste tady tohleto ještě nějakým způsobem, ať tady máme prostor, bacha, tady spadne. A ještě toto, prosím tě. Děkuju moc. K jídlu, poznámka, tohleto už jsem vytahoval ze zbalených věcí. Jedna miska bohatě stačí, případně dokonce stačí i jeden velký hrnek, který vám udrží teplotu, který je stabilní, aby se nepřevrátil a když se převrátí, tak má víčko, aby se hned nevylil. Tohleto je hrnek, který jsem dostal od kluků z partičky, se kterýma jsem šlapal přes Grónsko a musím ho umýt. Ho mám ještě špinavý. No, ten se musí umýt. Dobře, že jsem ho vzal, já jsem si myslel, že je umytý. Dej ho, prosím tě, dej ho, moc to neukazuj, dej ho do březu. To se nedělá. Odnes to. Odnes to. Běž, běž, všechno pořád. Běž, šup, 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 běž. Tohle tam odnes taky. Věc je potřeba držet v perfektní čistotě, kvalitě, protože víte, že vám musí vždycky dobře sloužit. Už to zbal. Už to zbal, běž. Takže tím pádem já si to hlídám a mám všechno perfektně čisté, perfektně umyté, dřív než to zbalím do beden, ve kterých to je uskladněné. Pojďme dál. Zapalovač nebo sirky. Tyhle ty sirky jsem dostal od Dana a Petry z Pravého domácího časopisu, tak se mi líbilo, že to mám jako i dárek, se kterým vlastně putuju. Je to polepený Pravé domácí sirky. Tohle to jsou speciální sirky, které prostě hoří i v extrémně špatných podmínkách. Ale je to zranitelný, věřím, že pro spoustu z vás bude mnohem užitečnější třeba zapalovač a podobně. Povídej, povídej. Že když se podíváš dovnitř, takže ono to nevypadá jako sirka. Ono to spíš vypadá trochu jako párek. To byla jako raketka. Když to dáš tedy to pryč, tak no. Párek. Dobrý. Ještě něco? Ne. Už dál? Jo. Tak jo. Proč to říkáš na chvíli? Kvůli tomu párku, ty. Tak jdeme dál. Sedák. Vlezete na kopec, potřebujete sedák. Dělají se i lehké sedáky, malé sedáky, takže to zabere málo místa, váží to málo hmotnost a podobně. Lano, nebo takovýhle jako prusíkový lano. Bohdá ho nebudete potřebovat na to, abyste tahali někoho z trhliny nebo aby někdo tahal vás. Ale vždycky se mě stalo na cestě, že jsem potřeboval něco navázat, propojit, utáhnout. Když jsme šli za sebou 3 se sáněma a šli jsme z kopce dolů a ty sáně měly tendence klouzat, protáhlo se lano, dali se karabiny a najednou vlastně ty sáně jsme všichni drželi tím, že jsme si jenom udržovali odstup sami od sebe. Karabiny, jasná věc, jak pro výstup, tak i... Jo, já jsem si nedělal telefon, tak já ho stlumím.
karabiny, které máte spočítáno, co potřebujete na výstup, ale víte, že budete potřebovat klidně 4, 5, 6 karabin i na sáně. Ve chvíli jdete a táhnete sáně, když půjdete jako různým terénem, který se bude kolíbat, tak můžou být situace, kdy pro vás bude mít smysl sáně si navázat s někým dalším, takže v tu chvíli karabiny mají význam. Pro mě je vždycky lepší mít aspoň o dvě karabiny víc, než si myslím, že jich budu potřebovat. Vždycky je potřebuju všechny. Takže to mělo svůj smysl. Ještě lanka. No co je toto? Tohle to je Jumar, tohle takzvaná stoupací karabina na fixní lana, když se stoupá nahoru na Winzone. Funguje to tak, to všichni lesci znají, tady je lano. Prohlédnu a tohle to taky pomáhá, abyste někam lezli? Já to hned řeknu, hned se k tomu dodáme, tohle je potřeba. A tady jsou takové jako trny, které brání tomu, aby to lano mohlo klouzat. Takže ty můžeš volně to posunout nahoru, ale pak už zabereš a vytáhne tě to nahoru. Vlastně můžeš se o to opřít. Prosím. To je dobré. Já si vezmu cepín. Jo, tak ho drž, tak ho drž. To můžeme dát taky pryč rybšňůra na pomoci. Cepín samozřejmě na výstup na kopec, na Winzone se hodil. A tohle to je důležitá věc. Pytlíky různých barev, různých velikostí. Ta hromada věcí, která tady byla a kterou jsme prozatím probrali, tak ve chvíli, kdybyste to měli v sáních všechno, tak kdykoliv něco budete hledat, tak se z toho zblázníte. Ve chvíli, kdy to máte rozdělené do různých pytlíků a vlastně víte, já nevím, jako že já tady mám modrý pytlík, mám tam i nadepsáno čepice, krk, hlava, oči, tak vím, že všechno, co se týká prostě hlavy, najdu v modrém pytlíku. A hledám pak už jenom modrý pytlík, nehledám nic jiného. Navíc ty pytlíky tím, že tam jsou takhle vedle sebe, tak i když je přehrabuju, tak se jenom přehážou pytlíky, ale furt to je rozdělený, furt se v tom prostě dá zorientovat. Důležitá věc další. Na to jsem používal tenhle ten žlutý pytlík, který tady mám popsaný jako první vrstvy. To znamená to nejnižší oblečení, které jsem stejně měl na sobě, takže tohle to bylo víceméně prázdné. Tak to byl pytlík, ve kterém jsem měl věci na denní potřebu. Věděl jsem, že když jdu a pochoduju se sáněma, tak stejně vždycky budu hledat jen a pouze tenhle žlutý pytlík. Měl jsem ho vpředu ve špici saní, přišel jsem, rozepnul jsem si sáně, vytáhl jsem žlutý pytlík, měl jsem tam jídlo, měl jsem tam pití, měl jsem tam rukavice, čepici, ponožky a případně pokud jsem viděl, že to počasí by mohlo být problémové a že se může stát, že si budu oblíkat jednu vrstvu, tak jsem v tomhle to měl ještě tu jednu vrstvu, nebo hned vedle tady tohohle žlutého pytlíku jsem měl tu jednu vrstvu připravenou. Klíčová věc, tím pádem šetříte čas, šetříte energii a víte, že všechno, co potřebujete, máte okamžitě při ruce. Systém pytlíků, ve kterým se sami vyznáte, je důležitá věc a má rozhodně svůj význam. Ta hmotnost těch pytlíků není tak veliká a přidaná hodnota toho, že máte neustále pořádek ve věcech, je mnohem větší než energie, kterou vydáte na to, aby jste tam nesli tady, co já vím. Ještě, když se skočíme, k jídlu, tak tady máme ještě jako složené příbory. To jo, ale já jsem používal jen a pouze vidličku. Ne, lžičku. Takhle jsem to měl. Měl jsem lžičku a měl jsem solničku s pepřem. Je příjemný, když si člověk může upravit, jídlo. Doladit. Prostě jsou to věci, které dělají radost. Poslední věc. Říkal jsem, že mám rád Bagind a celý příběh kolem Bagindu a lidi kolem Bagindu vyvinuli speciální desky na takovou jako každodenní potřebu, aby se tam vešel tablet, aby se tam vešel blok, tuška, papír a já jsem tady tyhle ty jedny desky donesl právě na jižní pól, tak se mi hrozně líbí, že jsem jim dal příběh, že jsem je tam dotáhl a že je taky budu asi používat, protože se mi to líbí. Mám tyhle ty věci rád a prostě mě s nima příjemně. Tady je to jenom pro zajímavost, to jsou právě razítka na obálce a na pohlednicích, příležitostná razítka z toho jižního pólu. Tím máme vyřízené toto a před námi jsou lyže, batohy a spaní. Další kapitola. Jedeme dál. Jídlo sušené. Zase najděte si, co vám chutná. Když to budete jíst dlouho, je dobrý, aby vám to chutnalo. Případně si zkombinujte několik různých firem. Mě chutnají oranžový pytlíky, takže já prostě pořizuju tady tyhle ty oranžový, ale i taky někdy prýma, když si uděláte změnu, úplně jako vyskočíte ze svých zvyklostí. Potřebujete, aby to bylo co nejlehčí, proto to je sušené. Potřebujete, aby v tom nebyla vůbec žádná voda, protože to zmrzne. Takže proto to je sušené. Člověk si sebou někdy třeba chce vzít tvrdý sýr.
Pokud ano, nakrájejte ho na drobné kostičky. Zmrzne to, že to bude tvrdý jako kostka cukru, budete to v puse muset sumat, abyste to rozpustili. Myslete na to, že všechno, co má sebemenší obsah vody, prostě stvrdne na šutr. Je dobré mít s sebou věci, které vám udělají dobrou náladu. Čokoláda, já nosím sušený rajčata, to jsou hrozně příjemné věci, které najednou jsou chuťově bohatý. Vůbec jídlo na cestě je úplně speciální téma, ale je dobrý se tomu věnovat. Vždycky říkám, že polárník má každý den aspoň jednu věc, na kterou se těší, jednu událost, která mu udělá radost. A to může být velmi snadno třeba jídlo. To jsi nám říkal nějakou historku, že nějaký polárník, už mu docházelo jídlo a už byl úplně vymletý z toho, jak furt jedl to samé a pak objevil brambůrky. Jo, Alex Game. Alex Game měl takhle nachystaný chipsy, přesně tak. Ale a zapomněla tyhle ty boty rozbalila, to se tam má. Měl z nich radost, je to tak, je to tak. Boty. Klasický polárnický boty na putování. Na tyhle ty boty potřebujete speciální vázání na lyže, ale výhodu mají, že jsou prostě teplý. Lidi čekají, že to musí být nějaký naopak tuhý, tvrdý skelety. Ne. Měkký systém, dvě botičky uvnitř, nebo jedna botička, druhá botička uvnitř, je vám v tom příjemně. Nepříjemný je, že tady s těmahle botama musíte mít vázání, které je vázané na, pozor, já to rozvednu, na tyhle ty místa, to znamená jakoby na tělo vaší nohy. Kdo jste zvyklí na běžkách řídit tu běžku svojí špičkou, že prostě špičkou nohy řídíte směr a hýbete s tou lyží, tak pro vás to bude strašně nepříjemný a diskomfortní. Na tohle jsou dobrý tyhle ty alfy, které se dělají ať už v téhle podobě, tohle jsou konkrétně boty Alfa z Karvece, kterýma jsem přešel Gronsko. Dělají se ale i alfy, které vypadají velmi podobně, ještě mi to půjč, prosím tě, jako tady takováhle ta bota. Důležité je, že mají vpředu tady tuhletu hrazdičku, která se dá zacvaknout do klasického vázání, do tefila a vy tím pádem šlapete a máte špičkou nohy kontrolovaný pohyb lyže a navíc se vám to celé vlastně, když šlapete, tak se vám to otáčí kolem téhleté osy. Nemáte žádnou další osu, určujete si to sami vy, tak jak zvedáte nohu, tak ohýbáte i svoje vlastní chodidlo. Bacha, slyšel jsem z více stran od kamarádů a kamarádek, kteří chodí na ski Alpech, že vůbec nechápou, proč ty taky nechodím na skialpech. Jednak je mi tam nepříjemná tuhost uchycení té nohy. Jestliže trávíte 10-12 hodin denně, klidně třeba při přechodu Gronska, to bylo téměř měsíc, 25-26 dnů, trávíte tímhle pohybem, je hrozně nepříjemný, pokud ten pohyb té nohy je naprosto striktně fixovaný. Je hrozně příjemné, pokud víte, že můžete s tou nohou trošičku pohnout, že ji prostě můžete nějakým způsobem uvolnit. Navíc jsem slyšel od několika lidí, kteří zkoušeli šlapat na skialpech opravdu jako dlouhou túru. Skialpová bota má trošku podpatek a tím pádem ta noha pořád je trošku takhle nakloněná. Po několika dnech pochodu z toho můžou být obrovské bolesti a obrovské nepříjemnosti. Předávám, jak jsem slyšel, já sám jsem na skialpech žádnou 10-15 denní túru nešlapal. Případně budu rád, když mi napíšete svoje další zkušenosti, protože tohle to je oblast, na kterou stále přemýšlím. Konec konců nad tím bádá skoro každý. Zase způsob pohybu je prostě velký téma. Na kopec, na Mont Vinson, klasická prostě horolezecká vysokohorská bota. Chcete, aby vám bylo příjemně, takže na tom asi není co řešit. Ten systém je úplně stejný. Tady si myslím, že ztrácíme čas, že tomhle každý z vás rozumí. Je to úplně stejný princip jako polárnická bota. Vevnitř máte botičku, ve které je ještě jedna botička. Důležitý tadyhle... Takže bota, druhá bota, třetí bota. Jo. Důležitý je, že samozřejmě tady potřebujete mít v té noze jakýsi cit. Takže tady ta noha téměř nemá pohyb. Proto musí být zahřátá i bez toho, že by se hýbala. Naproti tomu zase, když vezmu tady tyhle ty prostě polárnické boty, nebo když vezmu i ty alfy, tak vlastně ty jsou všechny větší, než kolik je moje noha. Já mám 45, tohle to jsou 47, tohle to jsou možná 48. A je to na to, abych já věděl, že vlastně v těch botech můžu hýbat prstama od nohou, můžu se zahřívat, můžu fungovat. Nejde to? Ne. Zkus se s tím ještě popasovat. Teďka už by to mohlo jít. Zavazí ti tam tady ta tkaníčka. Klasický, jednoduchý tenisky. Má to smysl, když víte, že podobně jako já v té Antarktidě strávíte nějakou dobu i v basecampech. Je hrozně příjemný, když prostě na nějaký pocházení kolem stanu nemusíte obouvat tady tyhle ty velikánské boty nebo ty polárnické boty, ale že si prostě dáte takovýhle tenisky a ta noha si nádherně odpočne. Já jsem v nich odchodil jenom jako pár dnů nebo pár půl dnů, ale bylo velmi příjemný, že jsem tu nohu vytáhl z té veliké boty. Tak, další věc ještě k pochodování. Teleskopické hole. O čem tady mluvit? O hmotnosti,
O úchytu je příjemné, když ten úchyt je dlouhý, takže vy si můžete libovolným způsobem měnit a rozhodovat, jak si jako provlíknete ruku, tady si můžeš tuhletu vezmi, tuhle nechej, jak si můžete tou rukou prostě chytat tu hůl, jakým způsobem se můžete zapírat, abyste zase během těch celých dnů toho pochodu mohli měnit, odpočívat kloubům, uvolnit své ruce. Druhá věc, dělají se dvoudílné nebo se dělají třídílné. Čím víc to má součástí, tím víc to má věcí zranitelných pro případné zničení a může to generovat případnou nutnost opravy. Proto já používám dvoudílné. Už se nám stalo, že byli jsme ve Finsku, byli jsme v docela prudkým kopci. Kamarádovi rupla jedna ta fixovací část u třídílných holí a prostě nebyl schopen vlastně pokračovat v tom kopci dál, pokud se o tu holku nebudu moct opřít. My jsme najednou stáli v kopci, fučel, vítr stěžilo a my jsme tam společně opravovali prostě poškozenou hůlku. To je pro mě argument, proč nenosit třídílné hole. Pokud vám se osvědčili, úplně klidně je noste, úplně klidně používejte. Lucinko, prosím tě, přines mi ještě hole, potřebuji tady ukázat jednu věc. Na spodu ten talířek je další vychytávka, když ho máte, mnohý ani člověk nemyslí na to, jak je důležité, když ho nemáte a ta hůlka vám začne zajíždět do sněhu, tak vás to začne šíleným způsobem rozčilovat, ta hůlka nefunguje. Potřebujete talířek, který vydrží ty mrazy, aby to byl pokud možno polyetylen, který mu to nevadí, potřebujete, aby to bylo pružné, aby to tam nepraskalo. Tady to uchycení na ty kožené pásky funguje velmi dobře. Já jsem o ně ani jednou nepřišel. Ale co nejdýl. Přesně tak. Tak to je. Takže kdyby vám to něco ruplo uprostřed přesky, tak to asi v háji. Tak to je. Museli byste si nějakým způsobem poradit. Lyže. Lyže cross country fungují spíš na chození. Neočekávejte, že polárník na těch lyžích klouže nebo že by měl rychlost pohybu podobnou, jako je například na běžkách. Navíc, když za sebou táhnete 40-50 kg nebo v případě toho Gronska 80-90 kg sáně, tak prostě nehrozí, že byste se mohli rozběhnout a že byste mohli klouzat. Takhle to ukazuju kvůli tomu, abych ukázal tulení pásy. Vybíráte podle terénu. Když víte, že budete v kopcích, že budete právě třeba v Gronsku, nebo já nevím, prostě půjdete kopcovatým terénem, potřebujete, aby vám to co nejlíp zabíralo, tak máte ten pás po celé délce lyže. Počkej, já tohle to už dám pryč, jenom můžeš to hladit tadyhle vedle. Děkuju, Lucinko. A tadyhle, když jsme viděli, že v Antarktidě se bude maximálně dostávat přes sastrugy, což jsou nafoukaný stvrdlý hromady sněhu, které jsou veliký, hele, když moc, tak 30-40 cm, většinou to je prostě 10-15 cm, takže žádný velký terén jsme nepřekonávali, tak má smysl mít to jenom v místě, kde máte nohu, mít to pod ní. A jinak ne, proč? No, protože když tam to je po celé délce, tak vám to brzdí ten pohyb kupředu a když těch kroků děláte prostě tisíce každý den, tak prostě každá ušetřená energie má svůj význam. Vázání, klasická artefela, tohle to jsou lyže Osnes, ale cross country lyže vyrábí kde kdo. Zase najděte si, které vám budou sedět, které vám budou prýma. Já mám na těchhle rád, že tam jsou podobizny velkých polárníků. Já uznávám obdivu Nansena, tak tam mám podobiznu Nansena. Možná jste tu fotku viděli, jak jsem s těma lyžema vyfocenej v Alpách, když jsme se připravovali na cestu. Nocleh, spánek a už to budeme mít téměř hotové. Pak už jenom batoh. Děkuju, Lucinko, že to dáváš dolů. Spacák. Potřebujete, aby vám v noci bylo dobře. Můžete spát kompletně oblečení, takže hledáte kompromis mezi velikostí spacáku, jeho teplotou a množstvím oblečení, které si budete oblíkat, když budete spát. Tenhle ten spacák teďka není ani jako zmáčknutý. Já když ho úplně zmáčknu, je to nejvyšší verze péřáku od Berganzu, tuším, jmenuje se Rabut 900. Takhle se dá zmáčknout. Jo? To je jako prostě malinkatej Rabot 900. Já tady ještě koukám na limity. Komfort minus 12, limit minus 19, extrém minus 41. Spal jsem v něm v nějakých minus 36. To jsem měl právě, jak jsem o tom hovořil asi před hodinou, to jsem měl na sobě nebo přes ten spacák přehozenou i tu velkou hutnou péřovku, ale bylo mě krásně, příjemně, komfortně a ten spacáček je malinkatej. To je obrovská výhoda, že vám nezabere spoustu místa. Můžeš ho vzít, pochodě ho hoď dolů. Co se týká karimatek, měl jsem nafukovací karimatku, která to nevydýchala a už tam skončila svoji činnost, takže jsem ji vyhodil, ale určitě budu mít nafukovací karimatku vždycky. Povídej. A taky tuhle, protože kdyby vám nějak
kdyby se nějakou ztratili, tak radši ať máte nějakou náhradní. To jo, ale já je používám všechny, promiň. Já je používám všechny hned. Protože vy, když budete v zimě, všechny, no, no. A vy třeba budete mít jednu karimatku, tak si řeknete, že vám je pořád zima, tak přidáte další. Ale pořád vám bude zima, takže radši je lepší nosit tři. Tak to je, tak to přesně je. Já mám všechny tři, které rozbalím, dám je na sebe a vychytávka důležitá, kterou mi za strašlivých obětí a rozpíchaných prstů ušila moje milovaná choť Janička, tak jsou takovéto pruhy se suchým zipem, protože možná se vám to stalo, pokud jste to někdy zkoušeli, když spíte a máte tři karimatky na sobě, jak se člověk vrtí, tak se mu to rozleze a pak uprostřed noci má každou karimatku jinde a nějak se to snaží dávat dohromady, promiň. Takže ve chvíli, kdy máte tady tyhle ty popruhy, já si vyskládám tři karimatky na sebe, pak si to takhle přetáhnu tím popruhem, zalepím to suchým zipem a ono mi to ty karimatky drží na sobě. Já pohodlně spím, vím, že se mi nerozjedou, vím, že mi prostě budou držet tvar, směr a podobně. Péřové botičky, zvané bačky, dělají se buď takovéhle měkké, to já mám rád, že to je na spaní velmi příjemná věc, ale dělají se i takhle měkké, které mají jakoby tvrdší podrážku. A ty se pak dají používat, že když třeba jenom vyběhnete ze stanu, nabrat sníh, vyčůrat se, skočit si na záchod, jako na velkou, tak prostě x lidí dělá to, že vybíhá jenom tady v těchto těch peřových bačkách, ale samozřejmě na to musí mít tady ze spodu takovou simulaci čehosi, jako je podrážka. Tady máš pak ještě druhou bačku, aby si mohla vzít. Maska na oči, pokud jste v prostředí, kde 24 hodin denně světlo, může být příjemné, že si můžete nasadit mačku. Hedvábná vložka do spacáku, kdyby byla veliká zima. Tato jedna hedvábná vložka, tohleto malinkatý je pytel, do kterého se já úplně celý vlezu, takže je to krásně zmáčkatelný do malinkaté hromádky. Dokáže výrazně zvednout ještě teplotní komfort spacáku, takže to je věc, která funguje. Toaletní potřeby, zubní kartáček, zubní pasta. Nechcete, aby vás bolely zuby. Rozhodně moc podporuju ráno, večer, minimálně dvakrát denně čistit zuby. Alespoň jeden ledovcový šroub, ledovcový kolík, pokud jste na ledu, tenhle ten jeden kolík je schopen udržet celý stan. Na jednom kolíku vytáhnete člověka i s báglem nebo se sáněma, pokud spadne do trhliny. Minimálně jeden ledovcový kolík vždycky doporučuju mít sebou. A konečně ručník. Pokud tam plánujete, že byste se třeba umývali sněhem, když jsou podmínky, které to dovolí, tak je to strašně příjemná věc. Je pak hrozně příjemné mít se do čeho utřít. Už jsem chtěl říct, že to je všechno, ale není to všechno. Bágly. Holky, můžu vás poprosit, že mě podáte ještě batohy? Děkuji pěkně. Logika fungování. Tohle to je batoh, který jsem měl na zádech, když jsem šlapal na Vinzon. Chcete, aby to mělo pevný záda, pevný popruhy, systémy uchycení. Tenhle ten systém Bergans Trollheta je vymyšlený, že vůči sobě ramenní část a bederní část jsou v pohybu, který je stejný, jako mají lidský záda, takže to prostě příjemně sedí na zádech. Nechci vám nutit bágl, který miluju já. Každý má svůj batoh, který má rád. Vyberte si svůj, ale vyberte si ho. Nekupujte batoh, takže si řeknete, jdu si koupit bágl, dám za to 3-4 tisíce a hlavně, ať už je rychle vyřízený. Ne, vybírejte si ho klidně měsíc. Choďte do různých obchodů, zkoušejte to, vemte si sebou těžké věci, které do toho... Co děláš, Lucko? Tak dobře, tak si čistí zuby, výborně. Je to tam i vidět, doufám, jak si Lucinka krásně čistí zuby. Není, tak Lucko, posun se kousek dopředu a tě vidí, jak si hezky čistí zuby. Ne, počkej, já tam potřebuji vyprávět, já potřebuji vidět, kousek se posun. To je moc, je to tam vidět? Je tam Lucka, tak kousek dopředu, kousek. To zatím nevadí. Tak Lucko, ty si u toho čistí zuby. Říkal jsem, že je potřeba, abyste si vyzkoušeli svůj bágl. Najděte si, který bude dobrý. Nebojte se za batoh utratit případně i o něco víc peněz. Je možné, že ten batoh budete mít na zádech klidně 8-10 hodin každý den. Pokud vás ten batoh bude každých 10 hodin něčím rozčilovat, budete zuřivý, zkazí vám to celý výlet. Znovu opakuju, nenutím vám batoh od mých partnerů, od Berganzu, ale rozhodně vám nutím, vyberte si takový batoh, ze kterého budete mít radost, u kterého si budete říkat, jak vám dobře funguje a jak je parádní. Pokud budete chtít vyzkoušet, co používám já, tohle je Bergans Trollheta 75. Bacha, když si ho zkusíte, může se stát, že už nebudete s žádným jiným báglem spokojení. Jo, tohle.
Pokud nejste vyloženě horolezci, tak to pro vás možná může být překvápko a je to blbina, elementární věc, každý horolezec to zná, kdo není lezec, to možná nezná, ale v každém kopci to má smysl. Když budete ten batoh sundávat v kopci, to znamená, budete vědět, že do prudkého kopce půjdete dlouho, je dobré mít tady na konci karabinu, mít to přicvaknutý k sobě. A tím pádem víte, že kdykoliv ten batoh sundáváte z těla, takže ho nestratíte. Je velmi snadné v prudkém kopci, že do něho někdo drcne, vy do něho kopnete a podobně, batoh spadne dolů, je to nepříjemnost, znovu pain in the ass. Teď tady v teple doma řeknete, nejsem kretén, abych si skopnul bágl. Tam v blbých podmínkách, v blbým počasí, utahaní jako psi, se vám to stane, ani nebudete vědět jak. Malej batůžek. Má smysl mít malej batůžek. Tenhle ten, když bych z něho vyndal ty věci, tak má výhodu, že se zmačká a je úplně jako prťavej. Přitom má pevný záda. Jeho hmotnost je úplně minimální. Má to smysl na to, že ve chvíli, kdy víte, že se logisticky budete posouvat ve více logikách, ve více místech, ve více terénech a že tím pádem nebudete potřebovat neustále veškerou svoji výbavu, je velmi příjemné mít takovýhle batoh. Jednak protože na krátký pochody, na přesuny máte alternativní zavazadlo. Druhá věc, tohle to je vlastně moje příruční zavazadlo do letadla. Takže já mám velký bágl, který je v břiše letadla a mám tenhle ten malý bágl, který funguje jako příruční zavazadlo, ale přitom funguje i jako dublující. Kdykoliv se procházím po městě, kdy jdu na krátký pochod, kdy jdu na nějaký malej přesun. Tenhle ten bágl tady mám proto, že je to super obrovský velikánský batoh a já vlastně do něj jsem si dal, když jsem se chystal do letadla, tak jsem si do něj dal tenhle ten velký zbalený, plus jsem si k tomu dal boty, ty veliký těžký boty, to všechno se mi tam vešlo, zaskládal jsem to dalšíma věcma a úplně v pohodě, ty jsem tam dal taky, protože jsou malé, a víš co, udělej, sundej si a zmačkej, ukaž, jak můžou být malinkatý, jo. A vlastně věděl jsem tím pádem, že se mi to do toho letadla všechno vleze. U takhle velké a většinou i drahé výpravy člověka zas tak netrápí, že utratí případně nějaký peníze za nadváhu. Tak a tečkou tohoto příběhu bude ukázka, jak Lucinka zmačká bačku. Bačku. To říkají mimo ní, že jo? Ne, no co jenom v ruce to zmačky. Tadá. To. Tadá, takhle to může být malinkaté. A tím pádem já jsem řekl asi všecko. Na závěr bude mít Lucka ještě reklamu a já k tomu chci říct, že tím pádem se dostávám do terminální fáze s celou svojí výbavou z Antarktidy. Moje manželka si může odrechnout a já ten brajgl, kterým jsem zaneřádil půlku našeho domu, konečně uklidím. A můžete dát odběr. Jo, děkuju, hezky. Takže, já a zvoneček. Já mám něco a like. Takže, jestli nedáte odběr, zvoneček a like. Tak si vás najdu a uvidíte. Takže bacha. A to nechceš.